Čauky lidi! A možná se ptáte, proč tady vidíte něco oranžového. A teď se možná ptáte, proč jsou to zrovna nůžky. No ale to vlastně nemusím ani říkat, protože už z názvu víte, je to unboxing novýho pečopáka. Já jsem tak hrozně šťastná. A budeme ho dělat tady takhle s Tianou. Tiano? Vypadni křeslo. No a my vám jdeme teda ukázat. To se točíme. To je nový pečopák. Pojď. Takže, a je to tady tak kočička Mej. O můj bože, to je tak perfektní. Dobře, takže jdeme teda na něco, teda na to. A já jsem ztratila svůj držák na mobil. Pelíšek. Pelíšek nám pomohl, díky Pelíšku. Jsem si ho dala před Pelíšek takhle, nebo spíš mobil jsem si dala před Pelíšek, no. A takhle ji otevřeme. Je zamačka. Promiň. Dobře, když se to otevíralo. Pojď, Liduš. My to otevíráme tady s malou sestřičkou, víš jo? Neřeštění. Tak já to... Takže já to teda otevřít, trošku opatrnějc. Jano, vnímej. Pojďem to otevřít. O můj bože, už to trhává. O můj bože. O můj bože, už tady je. To jsou takovýhle ty kravinky letáčkový, vidíte? Tady takhle ty kravinky, jo, které jsou každý velmi. A tady máme tu kočičku. A ty brejličky. Mio? Půjdou ti? Ne. Já to zkusím na Miu. O! Lucka! Počkej, co Mia? Mia možná... Je tady kredem ty kočky, ty. Tohle, ona má tak velkou hlavu. No dobře, tak Mia by s tím vypadala nějak takhle. A ty chtěla. A my to jde teda zkusit tu kočku otevřít. Kurva. Vezmeme ty nůžky. Hezký bordel tady máme, no. Bože. Ty provázky, myslím, že každý úplně tutově nenávidí. Tak tu kočku mám do prdele vytáhnout z toho pytlíku. Aha, ona je svázaná tady. Ne. Pardon, že mi to takhle ošklivě padá, ale já nemám ten držák. Jsem ho ztratila někde, ho budu muset najít. Mamka. Kočky dostávají napad a oni vždycky už čekají. Mej, pojď ke mně. Lucko, Mej ke mně nechce. Tiano, Mej ke mně nechce. Nebo že by zbyly tu pínůžky, a nebo mi to nejde přesně. Jak to má tam dělat? Ukaž. Jo, tadyhle, koukej, tady to musím. Jo, dobře, tak počkej. Tak já to musím teda... Už ji máme! Máme ji tady takhle v ruce. Vidíte, ji tady dokonalá. Až se ho spadla kamera, jak je odcisní. Jo. Vidíte to? Já si dám jako hlavní postavu. Oh. A blbě padá. Teda blbě stojí. Ale ona je úplně boží. Podívejte se na tu hlavu, jak dokáže s ní hejbat. Jo. A teď já zkusím teda ten provázek sestřihnout, jestli to nějak půjde. Ale pochybuju. To udělám mimo kameru, jo. No. Lidi, teď já nevím, jestli se jí dá sundat hlava. No, tak to nevím, jestli ty provázky teda sundám. Víte co, já už to tady teda do kamery dávat nebudu. Já se s vámi loučím, lidi. A tady ta, jakže se jmenuje? Jo, já to jméno utrhla. Mej.
Jo, mej. Vypadni pro vásku. Kliďte to tady trošku. Já ti půjčím moje křeslo, mej. Díky mi, jo. Moc malý na mě. No, nevadí. Já se s vámi loučím a těším se na vaše, nebo spíš na moje, až budete koukat na moje další video. Takže, jak má tu pacičku takhle hezky, tak já udělám ahoj.